Dobrý den, vítám u nás ve studiu pana ředitele asociace PPP Vladimíra Sloupa. Dobrý den. Jste ředitelem asociace PPP. Přibližte krátce divákům Estát TV náplnění činnosti, členy a cíle, kterých chcete dosáhnout. Takže naše asociace je občanské sdružení, jejichž cílem je v podstatě naplňovat své poslání, a to poslání je, aby se metoda zadávání projektů formou PPP, teda spolupráce veřejného a soukromého sektoru, stala alternativou k zajišťování veřejných potřeb, to jest, aby se využívala tam, kde je pro stát efektivnější než klasické zadání, než uspokojování potřeb jinou formou, například realizací klasickými veřejnými zakázkami, nebo i tam, kde si do dnešní doby v podstatě veřejný sektor tyto potřeby uspokojuje sám. Takovým tím naším hlavním cílem, řekneme, je, aby se dosáhlo určitých transparentních principů této formy pořizování investic, aby to bylo administrativně méně náročné, aby v podstatě jsme tady chránili dobré mravy při pořizování touto formou. To, jak toho v podstatě dosahujeme, je od organizace různých seminářů, školení, konferencí. Je to o výměně zkušeností mezi veřejným a soukromým sektorem. Je to o předávání zkušeností, je to o vytváření určité platformy v podstatě pro předávání těchto zkušeností, kde naše asociace je právě tou platformou pro výměnu těch zkušeností mezi členy. A my potom jako asociace tyto zkušenosti vlastně předáváme dál veřejnému sektoru. Pokud jde o naše členy, tak jsou to prakticky všichni ti, kdo do procesu PPP nějakým způsobem vstupují, zasahují. Z té strany v podstatě soukromé. To znamená, jsou to poradci, kteří radí ať už sektoru veřejnému nebo soukromému. Jsou to prakticky všechny významné banky. Jsou to samozřejmě stavební společnosti, jsou to auditoři, jsou to právní společnosti, ale třeba si účetní společnosti a mnoho dalších. A v neposlední řadě, to myslím je velmi důležité, jsou u nás jako členy i vysoké školy, které vlastně předávají ty informace dál, předávají na ten nejdůležitější stupeň, to znamená pro naše studenty. V současné době těch členů máme 75. V roce 2006 byl schválen zákon, který umožňuje realizaci projektů partnerství veřejného a soukromého sektoru. Jak byste zhodnotili jeho působení a co říkáte na aktivity Ministerstva pro místní rozvoj, který přišel s návrhem nového zákona upravujícího projekty PPP? Tak z našeho pohledu je možná stávající zákon v některých částech zbytečně rigidní. Nicméně ve své podstatě to byl zákon, který byl dostatečný pro to, aby se tady mohly rozjet projekty PPP. Samozřejmě jako každá zcela nová legislativa má své nedostatky, proto my jako asociace PPP jsme zpracovali studii zjednodušení procesu PPP, ve kterých jsme se v podstatě snažili poukázat na to, kde jsou ty nedostatky ve stávající legislativě, ale to nejenom v zákonu o koncesních zakázkách, bylo nebo v koncesním zákonu. Bylo to obecně v celé legislativě, kde jsou ty nedostatky. Kdybych měl vypíchnout ty hlavní, tak je to například to, že zcela chybí vlastně definice toho, co je to koncese. Je to možná zbytečně náročná schvalovací procedura, ale jsou to i v podstatě další vazby na ostatní zákony, to znamená, jsou tam nedostatky v zákonu o majetku státu, nedostatky v insolvenčním zákonu, v zákonu o DPH, protože tyto zákony prakticky vůbec nereagovaly na to, že vznikla nějaká nová právní úprava a už to nějak nereflektovaly. Ale třeba v rámci té naší studie jsme zjistili i to, že klasické veřejné zakázky jsou znevýhodněny v okamžiku, kdy je zapotřebí založit účelovou společnost k naplnění v podstatě cílů té veřejné zakázky. Takže těch nedostatků je tam víc. Dá se říct, že jsem tím částečně odpověděl i na tu druhou část otázky, která se týká nového zákona. My považujeme za poněkud předčasné. V okamžiku, kdy stávající zákon se ještě neměl ani čas osvědčit, jak se sama říkala, byl v roce 2006 schválen, či v podstatě měl 2 roky na to, aby se osvědčil, aby ukázal, co v něm je, aby se začala připravovat zcela nová právní norma. Pravda je taková, že PPP nebylo po určitou dobu politicky příliš populární, čili ani ten stávající zákon neměl příliš možností se osvědčit.
A v současné době, když se situace začíná měnit, tak vyjde zcela novou normou, která vlastně ani nemá, já bych řekl, takový ten background za sebou, ten background těch informací, ze kterých by mohla vycházet, na základě kterých by mohla říkat, proč je zapotřebí něco měnit, tak se nám to zdá zbytečné. Navíc tak, jak je ta nová norma připravena, tak nám připadá mnohem méně transparentní. Například fiskální dozor ministerstva financí zcela v nové normě vypadává u mnohomiliardových státních zakázek, které by se realizovaly nyní formou takzvaných kvazikoncesí. Rozhodně je celý proces mnohem více administrativně náročný. Je to o tom, že tak, jak je připravena koncesní smlouva, podoba koncesní smlouvy, tak její náročnost a rigidnost z mého pohledu nesnese srovnání snad s žádným jiným právním vztahem v České republice. Obecně si ani nemyslíme, že by tento zákon podporoval snahu o efektivní vynakládání prostředků státního rozpočtu, protože vlastně směřuje od toho, kdy byl řešen komplexně celoživotní cyklus, v podstatě celoživotní náklady investice k tomu, že opět budeme klasicky kouskovat veřejné zakázky na co nejmenší celky.